Tohle je Evelyn, náruč utrpení. Evelyn naláká svou kořist příslibem lásky a pak svou oběť podrobí nevýslovnému mučení. Moje rozkoš, tvoje bolest. Vítej u představení šampionky Evelyn. Evelyn se o tebe postará. Evelyninou pasivkou je démonický stín. Pokud se Evelyn dokáže několik sekund vyhnout boji, obklopí démonický stín. Má-li Evelyn málo zdraví, bude si její podobu působení této schopnosti rychle obnovovat. Od 6. úrovně dává démonický stín i kamufláž. Díky ní se Evelyn skryje před zraky všech s výjimkou okolních nepřátelských šampionů, ovládacích totemů a věží. Evelynino kvéčko je osten nenávisti. Evelyn švihne, čímž poškodí a označí prvního zasaženého nepřítele. Následujících pár Evelyniných útoků či schopností cíli způsobí dodatečné poškození. Je-li označenou jednotkou příšera, získá Evelyn zpět velkou část přebíjecí doby ostnu nenávisti. I když osten nenávisti mine, Evelyn tuto schopnost může seslat ještě až třikrát a vystřelit tak řadu ostnů skrz nejbližšího nepřítele nebo cokoliv, na co právě útočí. Tyto ostny způsobí plné poškození všem nepřátelům potom prvním. Evelynino dvoj TV je prach touhy. Dost bylo předehry. Dočasně prokleje zvoleného šampiona nebo příšeru. Zasáhne-li prokletý cíl základním útokem nebo schopností, sejme z něj kletbu, poškodí ho a výrazně zpomalí a získá zpět manu spotřebovanou se sláním prachu touhy. Neboj se, zlato. Já nejsem vybíravá. Když Evelyn nechá kletbu pár sekund netknutou, prach touhy cíl místo zpomalení okouzlí a sníží mu odolnost vůči magii. Je-li cílem příšera, trvá okouzlení delší dobu a kouzlo způsobí ještě vyšší poškození. Seslání prachu touhy nepředuší démonický stín, ale zobrazí tvému soupeři malý ukazatel, který naznačí tvou lokaci po dokončení nabíjení dvojitého V. Evelynino Ečko je švihnutí. Pozor, koušu. Evelyn probodne nepřítele svými šlahouny, aplikuje zásahové efekty a způsobí poškození ve výši určitého procenta maximálního zdraví cíle. Následně Evelyn získá krátký bonus k rychlosti pohybu. V démonickém stínu se přebíjecí doba švihnutí vynuluje a jeho účinek se posílí. Při sesílání posíleného švihnutí se Evelyn přitáhne k cíli, způsobí dodatečné poškození a zasáhne všechny nepřátele v řadě za svým cílem. Evelynina ultimátka je vražetkyně. Při ní uvolní svou démonickou energii, stane se nezaměřitelnou a sekne po nepřátelích před sebou, načež odskočí zpět. Komu zničím život dnes? Nepřátelům s nízkým zdravím způsobuje bonusové poškození. Cíle náchylné vůči bonusovému poškození vražetkyně budou mít nad hlavou značku, ale to ještě neznamená, že je jejich osud spečetěn. Evelyn se při vymetání táboru hodně spoléhá na manu, takže se vyplatí vzít si modrý buff co nejdříve. Evelyn je v rané fázi až bolestivě slabá. Její zásoby many jsou dost omezené a než si odemkne kamufláž démonického stínu, její přepady nejsou žádným tajemstvím. Do 6. úrovně bude s úspěšnými přepady potřebovat pomoc od lineařů s omezujícími účinky. Při vymetání táboru se nauč správně používat kvéčko. První osten nenávisti použij na největší potvoru a následujícími sesláními jí způsoba bonusové poškození. Snaž se obratným manévrováním zarovnat slabší příšery v táboře do řady, ať můžeš naplno využít nenávisti, která v tobě vře. Jakmile se Evelyn dostane na 6. úroveň, stane se z ní děsivý, neviditelný stroj zkázy. Hezky soupeře napínej a vynoř se z temnoty, když nemají žádnou šanci na útěk. Evelynina ultimátka vražetkyně je skvělá pro kradení, chci říct, zajišťování zářezu, ale může s ní dokonce strašidelně řádit i u draka či barona. Je to také skvělý způsob, jak uhnout před nepřátelskými mířenými střelami, nebo se dostat přes zeď. A nebo můžeš překvapit soupeře tak, že schopnost namíříš zpět a tím ho doženeš. Ale pozor, ať ji nepoužiješ moc brzo. Jakmile skončí, nebudeš mít žádný způsob, jak se vrátit. Pohrajeme si ještě. Až nastane pozdní fáze hry, Evelynin úkol je ukončovat souboje dřív, než začnou. Hledej a likviduj podpory v džungli, anebo je překvap a rozdej si to na neférovku s jejich doprovodem, když si myslíš, že jsou v bezpečí. Poté, co veškeré poškození vyklopíš na svůj primární cíl, je radno skákat do boje a zase ven, aby se ti obnovil démonický stín a posílené švihnutí. Takhle způsobíš ještě vyšší poškození a zkrátíš si přebíjecí doby, takže budeš moct vykuchat další cíl. Díky za sledování představení šampionky Evelyn. Chceš se dozvědět víc? Podívej se na tyto odkazy a poddej se náruči utrpení. Představení skončilo, mládenci.